Zlato slunko, zdravím vás lidi, jsem na Havaji, vedle mě palmy, užívám si na ostrově Maledivách, je to suprové tady, užívám tu dovolenou. Jen si s vás dělám srandu, se musím být doma, takže vůbec nejsem na Havaji. Byl to jenom na vás taký maličký prank. Proč tohle točím? Točím to, protože chci tu vyvolat pár malinkých výzev, chci vám předat nějaké sdělení a pár malých informací, které by vás možná mohly zajímat, takže uvidíme. Jak se zbavit děcek je, když napadne sníh, tak co s tím máte udělat? Já vám to rázem předvedu, jo? Tak si koukejte. No dobře, tak teďka už vážně. Buďte všichni pozdraví na tomhle mojem kanále, zase jsem tady s tou mojí křivou hlavou. Takže jedna věc je to, že po Vánoci chci natočit ještě jeden streameček Daisy, nějak před Silvestrem, to znamená 28. nebo 29. ještě přesně nevím, uvidíte sami, kdy vám to oznámení blikne. Druhá věc je, že chci ještě natočit jeden gameplay, buď hororovku, kterou jsem stáhl, už přesně nevím, jak se to jmenuje, ale vypadalo to hodně krutě. Nebo radši chcete Assassin's Creed Valhalu, to napište když tak do komentářů, které z těch dvou chcete natočit. Jestli nenapíšete, nebude žádná reakce, tak si nějakou vyberu sám. Pak dále k mojí bousu. Co se týče porostu, nechávám si to už před měsíc a vůbec mi to neroste, jak vidíte. Chtěl jsem se původně oholit až potom, co uvidím Daisy, ale jestli náhodou někdo chcete mě vidět bez bousu, úplně holého, protože nerad se holím úplně do hola, protože potom vypadám jak 18-leté děcko, občas se tak aj chovám, což je pravda. Napište, jestli se mám po Vánocích oholit nebo ne. Vypadal bych potom nějakou miminkou, občas se mi stalo, že prostě jak jsem se ohol do hola, tak pochodili po mě chtěli a jim dám občanku. A já jsem řekl, paní, já už mám dvě děti. Tak už asi dva dny přemýšlím, co natočím a už jsem na to přišel. Mám tady jednu takovou maličkou crazy výzvu. Je vás tu přes 100 odběratelů, takže jestli tady na tomhle videu bude 20 lajků, potom natočím, jak se strapním a zatačím vám v krátkém videu na svého oblíbeného zpěváka Pedra Kapa. Takže z vyvolávacích challenge a informací to bude asi všechno. Teďka trošku odbočím, dneska si hrála moje dcera s mobilem a dívejte, jak to dopadlo. Jezdím si to takhle po Google a dívejte se, co mi dcera udělala s plochou. Dala mi tu tapetu Wednesday. Napište ještě tak do komentářů, jestli si ji mám nechat nebo ne. Takhle mě natačí dcera, jak hraju hry, když už má dávno spát, až jsem o tom nevěděl. Takže to by bylo asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct. Mějte se moc krásně, přeju vám krásné a veselé Vánoce, bohatého Ježíška samozřejmě. Užijte si svátky, šťastný nový rok, to si ještě popřejme ve streamu. A když tak ohodnote video komentářem a palcem nahoru. Jsem zvědavý, co si vyberete nebo nevyberete. Uvidíme, když tak se rozhodnu nějak sám, jestli nebude žádná reakce. A tento rok se ještě vidíme na YouTube. Takže mějte se hezky, ahoj, čau čau. Běží, se zbláznila. Se zbláznila lidi. Se zbláznila. Ona běží do jiného města. Tak tím to uzavřeme. Jestli se vám to líbí, kolibory, ten like, ten odběry, komentáře a uvidíme se v další zimě.